Čau. No? Já si nepamatuju to jméno, ale jinak jsme byli v Krhanicích na tom death metalovým koncertě, jak tam chodil v tom maskáči a kluci, nemáte nějaký hůčo? A oni prostě, a nebo jde pryč. Ty deťáci ožrali. Už se to natáčí, ty dní zemačky. Honzo, to chci se na Bohušu vtíjet. Tak. A bere to i hlas? Bere to všechno. Takže právě teď Bohumil, nebo počkat. Jo, Bohumil, no. Kolikátýho je? Je 9. září 2011 a Bohumil Mára přistál na rodné Hroudě a cpe se chlebem se solí, protože se 9 let pořádně nenažral. My jsme to neviděli znova. Počkej, já si dám chleba, to musím takhle zvolit. Hele, a tady máš ode mě ještě půlku. To máš, kdyby tě chutnal, jako. Výborný, chlebe maso, dneska dostal půlku chleba. Taky čekáte? Nejvíc.